Nejkrásnější dvojicí u dvora. Když jste tančili, všechno se dívalo jenom na vás, ale vy jste měli oči jenom jeden pro druhého. Od těch dob se toho tolik změnilo. A co zámek? Ten taky zbouráte a postavíte místo něho rozhlednu? A nebo maják, ale vážně. Hodně to tu prokouklo. Bez hoty bychom se do toho sotva pustili. A tak to jste celé vymyslel by o to. Ne, ne, je to naše společná práce s Eduardem. Máš na tom rozhodně větší zásluhu než já. To byl váš první projekt. Ne, ale pár let mě trvalo, než jsem se dostal ke krajinné architektuře. Aha, to znamená co? Stavíte města v lese? Ano, děláme všechno proto, aby v lese nikdo nenašel. Šup s městem do lesa? Neviděl jste nikdo Petersburg? Kde pak máme Helsinky? Nevěřte mu, jenom si vás dobírá, baronesko. Já mluvím naprosto vážně. Jsme rádi. Vy jste naše jediná záchrana. Potřebujete si odpočinout od společnosti? Potřebujeme být alespoň chvilku sami. Moje žena stále odmítá rozvod, tak se tady s Erikou musíme stýkat potají. Jako milenci. Má to svůj nepopiratelný půvab. Sňatky v sobě mají něco neohrabaného. Kazí nejněžnější vztahy. Vlastně jde jen o jakousi topornou jistotu, na kterou si potrpí alespoň jedna ze stran. No ovšem, skoro to vypadá, jako by se sešli jenom proto, aby šel každý svou cestou, že? Tak proč ti brání, když ví, že s ní nechceš žít? Já se v ní nevyznám. Vlastně se v ženách vůbec nevyznám. Ani tady v Erice se nevyznáte? Ne. To slyším poprvé. Nikdy ses mě na to nezeptala. Je nutné, aby tomu člověk rozuměl. Já myslím, že ne. Já myslím, že je důležité vědět, proč tím druhým jsme. Myslíte nějaké povinnosti? Ano, třeba je povinnosti. A co si o tom myslíte vy, Otílie? Já.